Dobré ráno. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal v Klamgalasově paláci, abych vás přivítal na konferenci, která má velmi zjednodušeně a velmi laicky řečeno odpovědět na to, jak si Praha poradila s evropskými penězi. Já se jmenuji Jan Bumba, budu vás provázet tím dnešním dopoledním setkáním jako moderátor. A dovolte mi, abych pozval sem k řečnickému pultíku pana Karla Anderle, ředitele odboru evropských fondů magistrátu hlavního města Prahy. Tak, dobrý den, dámy a pánové, děkuji za toto přivítání. Zároveň bych vám rád poděkoval za to, že jste si udělali dnes čas a přišli jste na tuto dnešní závěrečnou konferenci operačního programu Praha po růstu. Já věřím, že nebudu mluvit jenom za sebe, ale i za své kolegy, když řeknu, že jsme nadšení z toho, že nastal tento okamžik. On totiž operační program Praha po růstu od samého začátku nešel úplně hladce. Potýkal se s určitými problémy, především na jeho startu, v jeho začátcích a ty komplikace byly poměrně významné a my jsme velmi rádi, že jsme došli do stavu, kdy dnes vám zde budeme moci prezentovat velmi dobré výsledky a velmi dobrá čísla toho, jak ten operační program dopadl. Zmíněna byla Evropská komise, tak si ji poslechněme. Petr Votoupal, programový ředitel, generální ředitelství Evropské komise pro regionální rozvoj. Vítám vás a je to vaše. Pro mě bylo privilegiem starat se z pohledu Evropské komise o operační program Praha pol růstu a bylo to privilegium posledních 5 let. Ten program je speciální. A je speciální ne proto, že bych si myslel, že co je malé, to je hezké. Nakonec, a pan ředitel Anderle to říkal, ono se nejednalo o 200 milionů euro. Ono se jednalo o 400 milionů euro, protože Praha investovala své prostředky společně s Evropskou komisí pari pasu, jak se říká v bankovnictví, a díky tomu také spolurozhodovala minimálně při draftování toho programu o tom, jak ty prostředky budou využity. Následuje pan Pascal Bojman, vedoucí oddělení z generálního ředitelství Evropské komise pro regionální rozvoj. When we discussed the program Prague every year during the annual review meetings, the message was always on Prague. Prague is fine, don't worry, and it was one of the shortest points always on the agenda. So I'm happy to be here today to listen really to the success story of the Prague program. And I would like already to congratulate Mr. Andle and via Mr. Andle the whole team of the managing authority for your achievements under this program period. It's not only interesting to look at the financial data which you showed in your presentation, of course it's important to see that the money is fully spent and also correctly spent, but for me it's even more important to see the achievements on the ground and to see that also all the indicators you had put in your program you actually achieved or to a large extent overachieved, which is really shows that the program has been really delivering. No a teď doplníme vlastně takový třetí vrchol pomyslného trojúhelníku, jestli můžu použít tuhle metaforu, pohled hlavního města Prahy. Pan Zdeněk Kovařík, radní hlavního města Prahy pro oblast financí a jeho pohled na zhodnocení operačního programu. Dobrý den, milé dámy, milí pánové. Pro mě je velkou ctí odsunout se někde, kde mohu chválit, děkovat, kde nemusím použít žádná čísla. Já musím říct, že na rozdíl od pana ředitele nemohu použít jeho myšlenku, že jsem nadšen, že tento program končí. Naopak, já jsem smuten z toho, že ten program končí, protože to byl jeden z nejúspěšnějších, nebo je jeden z nejúspěšnějších programů, které jsem kdy viděl z hlediska spolupráce s Evropskou unií. A to myslím zcela vážně. Proto v tom děkování a chválení nebuďme skromní, ten program se skutečně povedl. V následující části této konference uslyšíte o 3 úspěšných projektech, které byly podpořené v rámci operačního programu Praha pol růstu České republiky. Vítám tady pana Zbyňka Jiráčka, vedoucího odboru technického rozvoje a projektu z Ropidu. Dobrý den. Jiřího Tencara, generálního ředitele společnosti Ecoten, což je konzultantská společnost v oblasti energetiky. Dobrý den. A Michaelu Konečnou, ředitelku mateřské školy Kolovraty. Dobrý den.
Já začnu naším projektem, který se týkal veřejné dopravy. Bude to možná trošku jiné, než je většina těch projektů, co se týkalo třeba, řekněme, té udržitelnosti a tak podobně. My jsme měli projekt, který byl, řekněme, vysoce výzkumného charakteru a hodil se nám tím pádem tady do téhle té výzvy a šlo vlastně o využití signálních dat, které používají vlastně mobilní operátoři, k tomu, abychom nějakým způsobem zjistili nějaká data o pohybu cestujících, kteří nám vlastně cestují v té veřejné dopravě. Je to unikátní systém, který vymysleli kolegové na Univerzitním centru energeticky efektivních budov. Ještě nikdy předtím nikde nebyl použit a tady byl vlastně jako první jeho použití, takže generální dodavatel vůbec musel najít výrobce. My, když jsme tam byli tenkrát na kontrole, technologické kontrole výroby, tak mi to udělalo velkou radost, protože to byla jihočeská firma a ta výroba byla masivně robotizovaná, automatizovaná. A zároveň vlastně je to jakási odpověď i na současný problém stavebnictví, kdy máme nedostatek řekněme, personálu, tak je to odpověď je vlastně jakási prefabrikace. Tak tady to je vlastně i otestování jakéhosi prefabrikovaného systému. A ta fasáda zároveň je z 92%, když vynechám teda okna, na bázi celulózy, čili dřeva. Takže ještě k tomu uhlíková stopa této fasády je velmi nízká oproti možným alternativám, což je hliník. A zároveň má velmi kvalitní, dobré technické vlastnosti, to znamená na úrovni pasivních domů. Takže my jsme tu budovu zároveň navrhovali jako pasivní dům s tím, že technologicky to je teda posunuté na tu plusovou. Dobré dopoledne, tak já tady reprezentuji už konečného uživatele dotace. Žadatelem a příjemcem dotace byl náš zřizovatel městská část Praha Kolovraty. Původní tři třídy mateřské školy jsou přebudovány a rozrostly se na současných 9, takže maximální kapacita naší školky je 252 dětí. V dnešní době mohou všem rodičům v Kolovratech, nebo může spadnout kámen ze srdce, protože všechny kolovratské děti se do školky dostanou. Takovou raritkou je, že máme jednu třídu vyčleněnou pro děti netříleté. Přijímáme přednostně děti brzy tříleté, narozené v září, v říjnu, v listopadu a v prosinci. A o tuto třídu je enormní zájem, neboť maminky se velmi rády dostanou brzy do pracovního procesu. Tak za malou chviličku se ujme slova pan Oldřich Hnátek, vedoucí oddělení řízení a koordinace programu magistrátu hlavního města Prahy, který promluví mimo jiné taky o vizích do budoucna. Tak, děkuji za slovo. Já vás tady taky ještě teda vítám, díky, že jste přišli. A já mám milou povinnost vám představit úkoly, které zdánlivě neúplně souvisí s naším operačním programem. Ta nesouvislost je jenom zdánlivá. Jak si ukážeme, tak vždycky to nějak tak souvisí. ITI nejsou nové peníze, nejsou to další peníze. ITI není nový operační program, přestože se u něj vyhlašují výzvy a hodnotí projekty. ITI je nástroj, díky kterému můžeme v rámci celé metropolitní oblasti realizovat nějaké složitější projekty a řešit výzvy a problémy, kterému ta celá metropolitní oblast čelí. Evropská komise nás dává často jako příklad prostě dobře fungujících integrovaných nástrojů naší metropolitní oblast. Myslím, že ten důvod, proč to dobře funguje, je mimochodem i dost nadstandardní spolupráce, kterou máme se Středočeským krajem. Máme tady dotazy, které přišly přes tu aplikaci Slido. Protože se týkal toho, jestli je možné z toho průzkumu dat mobilních operátorů říci, který den v týdnu je v pražské MHD nejvytíženější. To se dá poměrně dobře určit. Ty dny v týdnu jsou poměrně rovnocenné a vedou úterý, středa, čtvrtek. Malinko slabší je pondělí, ale ten rozdíl je jako nízký, ale výrazně slabší je pátek. Ode mě to je všechno, děkuji za vlídnou pozornost. Mějte se moc hezky.